No? Já ji mám mít tady. Jo. Čekej. A teď ramena. Bek. Ne, ale... Čekej, a pojď. A rameno. Bek. Bek. Rameno. No? Je, on mě. Já vím, já se to udělám blbě. Nevadí, to nevadí. Dámě šikovná. Výborně. Super. Bek. Ty ramena tam nebyly. Nebyli, jo. Au. Bek. Dušek. Ona už to má v hlavě tak... Bek. Odměna a stačí. Já vím, že se blbě... To nevadí, nech to teďka, stačí. Já bych to dneska nechala. Jo. Jo, tak uklízíme kruh.